výborně, to je ono. Je dobře, ano. A to samý, jo? A jeden. Já, výborně, to je ono. To je Paša. šikovka, to je dobře. A teď do mačety, jo? Jo. Například, jo? Nech to? No, můžu si sám zaprdeli. A jeden. Revír. Já, výborně, to je ono. To je dobře. Odvedlo, jo? To je paša. Perfektně. Výborně.